Pohled na králíky je nejhezčí odtud, z poutního chrámu nahoře Matky Boží v Dolní Hedeči, který založil králický rodák Tobiáš Becker. Městečko leží malebně situované na úpatí Mariánského kopce s impozantně osvětlenou alejí a kapličkami. Je typicky podhorským městečkem. Historické jádro města, tvořené klasicistními a barokními stavbami, patří v širokém okolí mezi nejlépe dochované. V roce 1990 byla tato část vyhlášena památkovou zónou. První zmínka o králíkách se datuje kolem roku 1357. V okolí se pravděpodobně těžila železná ruda a snad i stříbro, proto jsou ve znaku města skřížená kladívka s mečem. Živobytí představovala tkalcovství, řezbářství a varhanářství. Například slavnou éru varhanářství připomínají varhany nejen v kostele svatého Archanděla Michaela, ale třeba i v pražské Loretě. K hlavním turistickým atrakcím patří samostatný horský masiv Králického Sněžníku, třetího nejvyššího pohoří v České republice a zároveň hlavního evropského rozvodí. Pramen Moravy a socha Sluněte dotvářejí jedinečnost vrcholu Králického Sněžníku. Jsou pochopitelně i jiná místa, na která hned tak nezapomenete. Naprosto ojedinělá je linie opevnění v Králické pevnostní oblasti, zahrnující kromě opravené dělostřelecké tvrze Hůrka a dalších zpřístupněných objektů také nově zrekonstruované vojenské muzeum. Ojedinělou vzpomínkovou akci na druhou světovou válku nabízí každoročně v srpnu tradiční akce Cihelna. Nově otevřený památník obětem internace v poutním areálu Hedeč pak návštěvníkům připomíná období komunistických procesů a internaci řeholníků. Ale to není všechno. Co třeba Michalská pouť, Králický karneval, Artex Králíky a další? Pokud se rozhodnete, že svoji aktivitu chcete prožít ve městě, potom neváhejte. Oblast Králícka patří mezi nejzajímavější místo v České republice, zatím neprávem opomíjené. Tak kde si dáme sraz? Třeba usluněte a pořádně se oblečte. Od Polska to někdy hodně fouká.